Milý Rudánku, nejen já, ale také náš úžasný dramaturg Jakub Weisheitl. Se s tebou chceme rozloučit. A zcela vážně, máme tě rádi a tahle písnička je pro tebe. Kurde, ze srdce. Ze srdce, no. Ty jsi jako normálně to naspívala, jo? To skoro naspívala. Bez počítače a bez efektu, jo? Pojď, pust to. Ty krásy, já děcka vůbec nevím, co teďka bude, jo? No tak a tady máš kapesník. Pozor, bedny, vyhulte doprava, Miluška jde zpívat. Kurde. Kam nemůže Ruda, tam nastrčí Milušku. Polední show na Frekvenci 1. Byl jsi příliš tupý na to, aby si složil vlastní píseň. A na džínách měl si celých 5 let hnusnou plíseň. Do práce chodil si za 5 minut poledne a tvoje mastný háro nebylo vůbec pohledné. Hned ale každý viděl, co přehlednout prostě nešlo, že si pár šťastných věcí v éteru F1 sešlo. Takže kdyby se někdo z vás na Rudíka ptal, tak jsem kurde šťastná, že s námi hrál. Přibral jsi mě k sobě a neřekl jsi ani popel. Přitom jsem malá, blondětá a zadek mám jak kotel. Spolu jsme bavili národ denně po obídku, takže ještě jednou díky, Rudo. Díky za nabídku. Po tvém sexy hlase už teď se mi fakt stýská. Ta vzpomínka se mi nikdy neoprýská. Takže kdyby se někdo z vás na Rudíka ptal, tak jsem kurde šťastná, že s námi hrál. Volal si politikům, urážel si slavné, vykrádal si velké hity, současné i dávné. Jen občas ti uletělo sprosté slovíčko, ale nevadí, u šéfa vyžehlil si s to dobrou lahvičkou. A potřeboval bys klidně ještě jednu ruku, bo 10 hodin denně čumíš do Facebooku. Ale kdyby se někdo z vás na Rudíka ptal, tak jsem kurde šťastná, že jsi s námi hrál. Všechno se jednou začne a jednou končívá. Teď Frekvence 1 pomalu tě pohřbívá. Tvoje songy a fóry už budou jenom na síti, tak i s tím svým zduř včel táhni do řiti. My dneska velkýho panáka na tebe pijem. Děkujem za 5 fajných let s tím naším rádiem. A kdyby se někdo z vás na Rudíka ptal, tak jsem kurde šťastná, že s námi hrál. Ty cipe, milujeme tě! Ty vole, počkej, já ti musím dát jít pusu, víš? No teď musíš komentovat, ty tam nikdo nic neříkal. Jo, aha, počkejte, on teďka ke mně přilejzá, tak vážení. Dámy a pánové, je to tady, konečně se budu líbat s Rudou. Ty nemůžeš dělat, Miluško, děkuju moc. Děkuju. To jsem měl dát nakonec, když šulení, ty vole. My si to dáme na internet, takže si to pouště. Frekvence 1.